během dnešního videa. Takže, koukal jsem se na to video a byl tam dvakrát, že jo. Takže tady to máte. Nějaký Mateusz Wagner a nějaká Monika. A dneska máme tady tohle video. Já jsem vám říkal, že tohle je k vám to má píseň. Dneska by taky přišla. Aby na YouTube. Jsi mi ukázala. A já to asi nebudu už zžovat. A co mi na to? Že za 3, 2, 1 jdeme na to. Vidět 10 lajků. Když tady u tohohle videa bude 10 lajků, tak natočím svůj vlastní song. Právě na něj pracuju. Že 10 lajků bude můj vlastní song. Jo? Takže 10 lajků. A zase se uvidíme zase příště. Tak čau.